recenzuju pro všichni, jedeme! Takže, moji milí sledovatelé na Reloadu, nebo kde to právě teďka jsme, dnes trošku zastížených podmínek, nicméně stále si myslím, že to zvládneme. Máme webku, máme mikrofon pofiderní kvality a budeme hrát... Koho? Call of Duty, správně, jak většina z vás už si právě podobně mohla všimnout. Já se pokusím to udělat tak, aby jsme mohli streamovat na veřejném serveru, kdo má Call of Duty, tak by se teoreticky mohl připojit. Pokud se pan Nikolaj Vasiljevič Lazarev uráčí, tak časem přijde, ale to opravdu slíbit nechci. A já se čekám, jak to neslyšet. To je hrozný mikrofon, to je fakt blbost, ale co se dá dělat. Takže my půjdeme hrát Call of Duty, budeme hrát normální mapy, každý se teoreticky bude moct připojit, pokud to nějakým způsobem nepokazíme. Z začátku možná to uděláme malinko zvuk dolů, to je možná dobrý nápad. Pokud to nějakým způsobem nepokazíme, tak první pár her si dáme jenom po lanu, tím pádem všichni ti z vás, kteří jsou tady a tam, si můžou zahrát. Kdokoliv nemá zájem zahrát, si může jenom dívat. Kdokoliv má zájem zahrát a nemá tady počítač, tak může jít do vedlejší místnosti, a kdokoliv tu není, tak může ještě více přijít, ještě času je dost, máme spoustu streamů a tak dále. Stlumeno to máme, dnes se právě pro mě hrát o nic nebude, i když možná jo, co já vím. Až přijde Vasiljevič, tak to vyřešíme. Třeba nám něco dá, třeba svoji kameru nebo rozbitého drona. No a my jdeme teďka hrát, takže všichni jste ready? Jo. Kdo není veře? Já ještě ne. Nám není kdo veře, tam není veře. Jsi veře? Já říkám, kdo není ready, on zvedne ruku a já mám jim veře, dobře, nevadí. Ještě někdo, kdo není ready? Já jsem ready. Bez počítačů. Chceš jít hrát? Ne. Tam je místo. Já nechci. Jestli chceš hrát, tak tam přímo tam je místo. Ne, já to hraju strašně moc. Strašně moc? Tak a jak to přijde Nikolaj, což doufám, že přijde, a bože, jsem se tady zamotal. Tak budeme hrát nějaký ten turnaj. Sero, budeš mít někdy intro? Asi ne, k čemu. Tak, jsme ready? To vypadá to, že jo. Kdokoliv není ready, tak má jenom jednu věc, a to velkou smůlu. Takže já bych se chtěl přiznat, že Call of Duty 4 jsem hrál asi tak 3 roky závodně, živil jsem se tím delší dobu, tím pádem v momentě, kdy uvidíte, že mi to nejde, tak to je čistá náhoda. Bude to lokální. Lokální, jo, zatím lokální. A bude se to jmenovat... Jaké skvělé jméno? Výborně, jste tak dali, o, jak kreativní, slon. Tak, bude to free for all, ať je to zajímavější. 32 hráčů, minimální ping, heslo nebude. Zatím hrajeme teda soukromně a poté budeme hrát veřejně, pokud se na to nějakým způsobem podaří rozjet, a hlavně pokud je tady veřejná IP, pevně doufám, že ano. Pan Buster dáme ne, nastavíme si 10 minut 150, dáme si unlimited. Old school ne, hardcore ano, killcam spectating ne, killcam ano. Free for all, hardcore mám nastavený, moment, hardcore mám, a mapu, nějakou dobrou, dáme si peklo, jdeme do hry, pevně doufám to. Tak, já ještě do hry nejdu, protože teďka se mi spustila teprve konzole a já musím začít hru celou znova. Takže oni už hrát můžou, já ne, já musím ještě znovu nastavit OBS, to mám, ale ráda, že jsem se to neuvědomil teď. Takže ještě malá úprava předtím, než začneme. Jak vypadá OBS? OBS vypadá ku podivu dobře. Ještě kouknu na chat, jestli je vše v naprostém pořádku. Zdravím, čau! Já jsem po reinstalu PC, než to stáhnu, bude konec. To nemáš stáhnout, to máš koupit, na to pozor. Tak, jinak jsme všichni ready, už se hraje, fajn, a jdeme do hry! Počkej, já se někdy musím připojit. Slon, skvělé jméno. Kdo tohle vymyslel, byl naprostý genius. Samozřejmě, jestli Mazej do konce přijde, tak budeme hrát i s ním, ale dokud nepřijde, tak uvidíme symfonii skillu. Já takhle říkám takovéhle kraviny, ono to vůbec není pravda, mi to fakt zas až tolik nejde. V momentě, kdy přijde asi, tak začnu prohrávat. Tak, já jsem se připojil, kolikátý jsem, poslední, no tak to mám radost. Začíná to teda moc dobře. A už jsem první, to nám teda krásně. Tak. Hlavně musíme hrát takticky a opatrně. Jak jsem mohl, ne! Tady nějak moc lidí teďka. Ne. Ježišmarja, ze tří stran. Nevadí. Tenhle týpek, co mě zabil, je právě po mé levici a já ho můžu potrestat opravdu v životě. Bohužel. Čas oživení je nastavený na kolik? 10 vteřin, tím pádem my máme dlouho čas, než začneme dělat něco užitečného, a to je znova zabíjet.
Tak, musíme hrát hlavně takticky. Já bych chtěl mít minimálně dva vrtulníky za jedno kolo. Uvidíme, jak se mi to podaří. Dva vrtulníky získáte relativně snadno, stačí zabít 7 lidí za sebou, aniž byste zemřeli. A v momentě, kdy zemře... Kde je DJ Lemur? To jsem já, ale on hraje nový muž, tak on mi ho vylepšuje, jo? Tak já k tomu přijdu. Jsem tě zabil, ani o tom nevím. Jo, jsi dobrý. Tak, je nutné uchovat chladnou hlavu, bystré oko a připravit se na Mazarefa. Na Mazio. Já bych byl těžko říct, jestli on přijde, všichni, teda většina z nás možná Mazio zná. Tím pádem je velmi dobrý v dodržování termínu a je dost pravděpodobné, že dnes tady ani nebude, ale času dost, máme čas. Ježiš, já jsem ho nesmí zabít. Já si musím opravdu Call of Duty 4 sehnat, protože tohle je hra, kterou mám opravdu moc rád. A hlavně je to dobrá hra, u které mám už teď odehráno spoustu hodin. Což trošku... Kde? A já tam byl. Skvělá rána, ať to byl, kdo to byl. Nebudem se dívat na to, jak jsem umřel. Mám největší úroveň, což je trošku zvláštní. Cheater. Ne, já jsem čekal, když ze které strany to přijde, netrvalo to zase tak dlouho. Tak hlavně budeme hrát takovým zajímavým způsobem, prostě všechny budeme zabíjet. A budeme vyhrát. Tak, hezky. Zatím dobrý. Bohužel ne tak dobré, jak jsem původně čekal, nicméně i tohle je fajn. Já hraju no sound, takže to je pro mě trošku horší. Já jsem úplně lampa, já jsem si úplně sekl od case. Zaprvé si. Dobrý. Hlavně opatrně, nekoukej. Jen jestli. Ne, dobrý. Taková Hlavně opatrně. No, jo. Kde? Kdy tam byl, to bylo úplně jasné, já jsem ho úplně viděl. Ne, umři. Ne, tak teďka uvidíme idiota, jak střílí, jo? Tak, dement. A já, prostě přijde, co bych ho zabil? Hotovo. Ježiši. Zatím ani jeden vrtulník. Budeme hrát takticky. Takticky znamená, že budeme mít jednu lokaci, kterou zabereme pro nás. A... jsem to zmáčkal, jak jsem to udělal. To znamená, že budeme takticky zajišťovat jednu lokaci. A nebudeme se příliš hýbat. Což v podstatě znamená jenom jednu věc. Pojď. Tak, jeden, ještě tam jeden. Musíme kontrolovat strany, protože tady na mě může přijít opravdu kdokoliv. A opravdu odkudkoliv. Vypadá to, že zatím dobrý. Ne, má těžké kolo, může to bylo těsně. Like.cz? Jo, zabít, píšu si. Ty vole. Moje nová Nemesis. I když ani ne. Hraje tady celkem dost lidí, více než jsem původně čekal, to je fajn, protože jsem měl strach, že tady budu hrát jenom já a pár lidí. Už má airstrike! No jak mi to přestávají, ten Red Dot Sight je fajn, já mám osobně velmi rád Red Dot Sight, což je, ono to umožní mířit víc. Mnohými směry, nicméně tady mi to zase už tolik nejde. Ježišmarja. Já vždycky to dělám takovým blbým způsobem, že já tam nejdřív naběhnu. A poté teprve něco začnu řešit. Nějak mi to nejde. Hodně štěstí ve hře, bude se něco hrát, giveaway možná. Budeš hrát něco s Fimlarem ještě více možná, uvidíme. Nechci nic slíbit, protože Fimlar právě teďka, pokud se nepletu, dělá něco super tajného, o čem nesmím mluvit. Nicméně je dost dobře možné, že to vyjde, je moc dobře možné, že to nevyjde. Uvidíme, zeptám se Honzy, jakmile přijde.
tak to byl ten nejtrapnější granát, který jsem v životě hodil. Karim. Granata. Někdo napsal D. Chod, já píšu. No, přesně. Ne. Můj killstreak. Jo, výborně, to bylo vypočítané. Jo, počkat, tak, udělali jsme airstrike, teďka můžeme doufat 5 kilů. To ve dva budou stačit. Jeden, ještě jeden, pojď. Ještě jeden kill. Ještě jeden kill, ale máme vrtulník. Ještě jeden kill, to jsou nervy. Nice, máme vrtulník, ej, pojďte si někdo plásnout. Jsme dobří, máme vrtulník. Fajn, tak ty se nekoukáš, kde jsem, a pak přijde, no tak to je hnus. Ne, já viděl, že jsi chytrej. Ne, promiň. Tak zatím nám to jde. 10 kilů, pánové, co je? Čekaj. 10 kilů. A jakmile přijde Mazi, tak to bude 0 kilů. Protože Mazi se živil tím, že hrál tuhle hru. A pokud to bylo tajemství, tak už není. Kde on dá? Dobrá práce. Krucí fix. To jsem si nezasloužil. Ale zasloužil. Tak možná trošku. Do kolika se hraje? Jo, 10 minut. Dobrý, ne? Tak tenhle týpek je ještě větší levák, než jsem byl já. Ale jo, to se stává, nesmíš. Kolikrát? No, ale ne, to dělá hromadě. Jaká kempa? Já jsem nejsem kempa. Ne, to říkám nikomu jiný. No je nesli. Dobrý. Ne, to snad ne. Hej, já tě zabiju, ale já tě fakt najdu. Ty vole. To snad ne. Tak, je vše v pořádku, já jsem tak rychle si kouknu. Minxy a The Forest, ano, já jsem Minxy, nechala jsem si udělat plastickou šílenou operaci a mám hezký hlas. Tak, jedem, my to zvládneme. My dokážeme skončit první, máme ještě 13 vteřin na to, aby jsme udrželi to místo, já myslím, že teoreticky bychom to zvládlo v Moria, i když jsem zase úplně jistý. Tak, první jsem já, druhý je tady pan po levici a třetí? Já? Skvělá práce. Ty jsi říkal, že budeš se mnou, hej, co je? Ty říkal, že mě budeš zabíjet. Ne. Dobrý, takže první kolo jsme zvládli naprosto krásně. Všichni povinně, řekl jsem všichni, i ty jsou daleko. Chcete si někdo zahrát? Já jinak rovně chci rád, že vystřídat místo. Chcete si někdo zahrát? Stačí. Tak. Tak, jestli se někdo chce vystřídat, může pustit ostatní, pokud má někdo zájem přijít hrát, může jít na další počítače. My ještě teďka budeme hrát pár kol, dokud se nestane něco. Stelek tady bude někdy malet star na tvém kanálku. Já nevím, přijde slovo kanálíku. Kanálíku, no, asi ne. Jako i když asi jo. Já jsem teďka dostal účet protisk, takže možná na to chvilku mrknu, uvidíme. Dělám recenzi právě do replaye, takže je dost dobře možné, že to půjde. Měl jsem sebe klot? Proč jsem sebe klot? Já toho člověka najdu. Velký halus. A už nežiješ. Není zač, mám tě rád! Vážím si to.
Nejdač. Z boku, co on měl. Tady bude vidět, je, jasný cíl, jak já stupala zím, stojím a ještě počkal. Děkuju, kdo to kdo byl? Ty hraj s tou lošinou na zbraní. Ale tohle je strach, jako, ta zbraň samozřejmě může sedět někomu jinému, ale mi rozhodně ne, ta zbraň je hrozná. No jasně, právě střílí po salvách a když ty vystřelíš, tak chvilku vůbec nic nevíš, čumíš do stropu a pak ok, vlastně můžu střílet znova. A ty s tou MP5, ty vůle. Přestaň. Jo. Ty vole. Tak jo, jdem si pro ten vrtulníček. Hrajeme safe i bez sluchátek. A víte proč já hraju bez sluchátek? Bez sluchátek je to víc hardcore. V tom případě jsem obhájil titul hardcore člověka v této místnosti, protože jsem minulé kolo vyhrál bez sluchátek. A teďka hrajeme se sluchátky. A ty jsi první. já slyším úplně všecko. Já slyším, jak se hýbete, já slyším, jak se dýcháte, já slyším, jak se potíte. Tak to bych nechtěla. Každou slabinu vašeho. Ty kde je někdo, hoši, rajte vůbec? Jo, skvělá práce. První kill od člověka, a budu rábět si sluchátek, to štve, že nemůžu slyšet, co se děje. Tak, stále jsem, ale jo, jsem první, fajn. Mazire, ty mi jestli přijde. Ho, tam někdo byl. Hej, kde je Ondra? Já? Ty to hraješ nějak závodně? Ne. Hele, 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 a mě se nikdo nezeptá, jestli to hraju závodně. Ledadlo! Kde má S, right? Co je Ondra? Tyhle, tu nikdo není. V kilometrové oblasti ode mě nikdo není. Já jsem viděl, že tu je, ale já jsem nevěděl kde. Ještě no? Vy tady nějak hezčíš než my. Vy tady nějak ošklivě. Hlavně opatrně. Hlavně si musí... Jo. Ondro, skvělá práce, jsi fakt fajn člověk, mám tě rád. Vím, kde bydlíš. Myslí na to. No. Chtěl by to jinou mapu. Seriózně, by to chtělo jinou mapu. Já jsem úplně čekal, já jsem úplně cítil, jak tam nějaký Ondra jde. Mě mrzí, že už to asi neumím se svojí oblíbenou sniperkou. Ty ne... Ne! Spoužil jsem už. Jo. Já jsem si rychle vzpomenul, jak se to vlastně dělá. Tak, teďka tady půjde jeden. Uprčíc, teď jsem fakt nahraný. Tady jeden. Už zase? Není zač. Já jsem nikdy nevěděl. Cheaty. Nice, ještě jeden kill. Jo, ty vole! Ježiši Kriste, tak teď to bylo fakt těsně. A mám to, mám vrtulník. A nikomu ho nedám, je můj a je zelený. Ty vole, to je co bouchlo. Ty jsi mě zabil autem. No, ty jsi mě zabil autem. Já byl mrtvej, ale... Ty jsi mě zabil autem, jsi mě musel přejet, ty vole. Tohle není GTAčko. Kámo, já byl mrtvej.
Chodí v pohodě, na to, že tady je trošku takové větší horko a dusno. Mám takovou lehkou... Takový lehký pocit, že mi tady někdo chce zavít. Celá místnost. Celá místnost. Snad to nebude tak horké. Já zase jdu do místnosti a nemám přebyto, ty vole. Vzpomínáš si na vrtulník? Ty jsi mi sundal vrtulník? Tak to ne, já jsem ho měl rád. Neměl jste rovný nejvrtulník. Tom si měl. Tam to jsem nešlo. Ty vole. Pro mě Andra. Co tě viděl na mapě? Já bych to fakt jenom mapě. Kde je? Člověk umí prostupovat zdí. Ty vole, já jsem se tě lekl. Já jsem to zkazil. To jsem já a netuším kde jsi. No, vidíš, vyjdám v lese do cesty. A vždycky, když mi jdám, taky tě mám rád. Zabij ho. Máš se pěst. Jo. Jo, dobrý den. Já si tě najdu. Ty prďo. To je jedno, ale můj vrtulník, ej, ale tak to fakt není vtipné, já jsem ho měl rád. Na jak dlouhé ten vrtulník, tuší někdo? Postupuji s tom, že jsem pozděl. 2 minuty, to je dost. Já jsem takový levák, ty máš takovou smůlu. Zrovna jedna zbudila kulka. To byl poslední. Ty vole, dobře, dobře, dobře! Ježiši, tak to bylo pro! To jsem ne, ty jsi se vrátil, já jsem si, to bylo dobré, to bylo hodně dobré. Nastav rotaci map, ty vole! Zařiď globální mír, zastav globální oteplování. To prostě tyhle tři věci mají stejnou úroveň u mě, neproveditelné. Jak mám natočit rotaci map? Kdo to je v tom baráku a právě teďka dostal nějakou rakovinu? Já. Mám vrtulník? Yes, ano. Tak, cíl číslo 1, to je obrovský objekt na planetě. Na vzduchu je vrtulník, který musí být dolů. Po první v životě mám helikopter. Teda pokusím, ale pokusím teda spustit, zaufám, že? Jo, zmáčko si. Jo, ty mě sleduješ. Tak to máš, Tero, na žerse. Na žerse, ale nic vezme, co to je, co tím vrtulník. Jsem viděl, co musím jít zabít. Zkazil jsem to věk. A ty jsi tam tak vletěl. Já to nemůžu. Mám dala pozor. Já musím se nafítit. Nafítit? Koupil bys si stravelky, ty jo. Jsi si mu přerušil štěstí. Zase. On přijde, dědi. On tam střílí po sobě, já jim jdu pomoct. Tu C4 tam. Ano? Ježiši Kriste! Ale ty letadla letí a nejsou pro tebe dárek. A nebo taky ne. Já jako, kde je ten CRT, který ho furt zabijím? Já úplně líto teď už. Promiň. Promiň, já toho nechám. Já budu hrát teď už jen s pistolkou. Ne, já hraju s pistolkou, to je v pohodě. Čau! Ne! Jo, promiň, promiň. Zase jsem ho zabil. Jak mi to dneska nejde? Ale to je moje akačko. To je moje akačko. Oh, yes. Dobrá práce tam vzadu. Hezky. Z poslední příčky na druhou. Tak máme pár volných počítačů, pojďte se přidat. Užil jsem se svých počítačů. Dobrá práce, fakt jo, hezky.
GG. Jinak jestli už nechceš hrát a utíkáš, tak se odlaš. Já si ty rundu zaplatím, co ty musím nechat na krv. Čekaj, mě nebudeš olizovat, tak je to v pohodě. Bude stejná? Ne, blaž. Jsme si teď, abychom si tu druhou mapu mohli dát. Posraný blok. Zrovna, když je blok. Taková blbá mapa, to si je nedělat. To je hezké pozadí. A teď mi prostě to je paní. To je pozadí. To nedáš. Tak je to já. Je tam mohli počítač? Ne, jako, co to je? Takže tady někdo není nějaký profesionální komentátor. Takže, cože? Jo, vlastně, to mi jasná. Takže teď jsem byl právě urážen tím pádem, teďka jsem tady komentovat a to je konec dnešního komentáře. Já vám mnohokrát děkuji, že jste se připojili, mějte se krásně, hrajte s námi. Já jsem třeba jako ve fotbale. No, tak to bohužel, já možná vím, o fotbale vím jednu věc. No, je tam míč. Offside. Offside existuje, nebo co? Ježiši, taky se mi dostává. Tak, kruci práce. On tady nikdo není, já jsem tady úplně sám, já hraju kampaň. Pojď, dělej, já vím, že tam seš. Běž tam. Takový, já jsem mrtvo na městě, potom spojujeme jde, já ho zabiju. Jo, tak jo. Hej, přestaň mu okamžitě radit. Hej, ty vole, přestaň mu radit. Je tohle možné? Už má jako airstrike. Neraď! Nepočali jsme na airstrike, jsme nebyli na airstrike. Jako nemůžeš, ale asi si dáš pokonovat. Jo, choď. Ne, co je... Dobře. Vrtulníček, to byly dva u sebe, nějací. Kdy zašla hra? Ej, kdo má vrtulník? Já. Ty vole, co bře ty? Pomsta, ty vole, Imperium vrací úder, fakt, že jo? Že ty jsi ten Ondra. Já? Mám chorobnou tendenci mávat křeslem člověka, který mě zabil. Je to oficiální patologický stav. Kolik je hodin? Dvě. Pět. Pět. Budeme hrát tiše. Nikdo není. Kde je ten vrtulník, ty vole? Dobře, já teďka budu chviličku srát, nevšímej si mě. Že ještě, hej, co, hej. Máte možnost. Tak si kam přijeme, pokračuj. Ne, pokračuj. Kde je ten vrtulník? Vazi, my tady na tebe čekáme. My tady na tebe čekáme. Jedinou věc, potřebuju tady nějakého soka, mě furt už nebaví být první. Jako je to nuda a tak, víš co. Máš webku? Mám webku. To je Wolf? Ježiš, sperka má. No samozřejmě, že sperka má. A jako stopping power, co? Tak nastav promo, věc, klidně tě porazím v promodu. Tak, no tak ho nastav. Ho zapni další server. Zapni další server, zapni tam promo, já ti ukážu, jak se to hraje, já s tím problém nemám. Jeeeeee! Takhle hrajou lidi StarCraft. Nikdo neví vlastně, co se děje, ale všichni mají hodně tahu za vteřinu. Hej, můžeme to vyzkoušet. Au! Já ti dám kempo. Ne, to se tam vidět nedávám. Já jsem si zvolal na mě. Já jsem si hrál na mrtvýho klíče.
Až ti budu nadávat, tak ti to řeknu, ne? To poznáš. Za zadu! Tak se mi to líbí! Kde je ten vrtulník? Ne! Kde je like? Přestaň myslit jenom na vrtulníku! No, ať už ho nemám. Teda, ať ho mám ještě, co je? Tak to máš za ten vrtulník. Tak kdyby se jenom chtěl, tak tam chtěl. Jeden je pro mazy, jo, počítač. No a ten je zabraný, jo? Jo, tak v tom případě ten jeden je pro mazy, jo? OK. Já jsem někomu dal za úkol, ať ho lídá tělem. Kdo to byl? To byl ty. Selhal jsi. Já mu ještě nevím. Já mu lídal svůj vlastní, až mi to odhlásí. To je. Je to jak nejde teďka, já nemám rád ten blok. Řekni mi člověka, který má. Ahmed z Azerbajdžánu. Jo, jo, to shipment. Ne teda shipment. Ty vole, kde je? Jak se jmenovala ta mapa? Ne, to byl nějaký downpour se to jmenovalo. Downpour. No, ne, to bylo z Black Ops 2. Ne, tady ten Downpour se to jmenovalo, ne? Jak tam strašně pršelo? Ne. Jak? Redwork. Redwork. A Downpour je nějaká jiná mapa? Počká, Wasteland to je nové dvojka, ne? To je nějaká úplně jiná hra. Ne. Crt! Yes. To se skoro rýmuje. To se skoro rýmuje, proto jsem to... Crt, yes. Já jsem se nezoustředil, mě zaskočilo a bolí mi noha. A přišel mazi a svítilo mi do očí a... Bolí mě v krku. Oh. Víte, DJ Lemur používá nějaké cheaty. A moc mluví. Já jsem se prostě cheat, který se jmenuje skill. Aha, jo, jenom? Jo, říkal jsem tohle minule, přesně tohle jsem dělal minule. Já to dělám vždycky, když se mi nedaří, jako já to nemyslím vážně. Já jenom lituju toho člověka, který si myslí, že to myslím vážně. Ty věci, když říkám, že mi to nejde, že mi to naopak jde a tak dále. Za co? Za skill? Za skill? Za válce? To je nejhorší cheat na světě. Krásný záda. No nekecej. Já jsem si nevšim, já natočím už 20 minut, jenom si říkám, no, jsem první, nepoznávám čísla. Jsem první. Tak přeci tě to tolik nerozčilo. Ne, já jsem úplně v klidu. Dalších 15 vteřin. To je úplně vymyšlené, vypočítané. A... Jsou tady vrací nože? Jsou to jenom nože. Konečně mám nějaký killstreak, já už ani nevím, jak to vypadá, jak se to vlastně používá. No tak to ti teda nežeru. Děj se, co udělal, jo? Teďka unikli jste smrti? A teda to úplně nevím, co to bylo tohle. Ty vole. Cheaty. Cheaty. To srdc mě začíná pít krev trošku. Je to cheaty. Koho? Dobře. Vždycky se nedá vylezat tu tam. Je v baráku. Hej, jo, dík vole. Hej, všichni jsem v baráku. Hej, ty mrtvý, jsem v baráku. Jsem byl v baráku, jestli jsi nevšim. No, já vím, já tam byl celý. Jo, zase v baráku. Zase v baráku, na schodek, vpravo. Teď čumím z okna. Vole. Kde naschodíš tě? Teďka jdu k bazénu, jestli někdo neslyší, k bazénu, opakuju bazén. Všichni tam jdete. Ty vole, tady někdo střílí. Co ty vole? Teďka je u bazénu.
Jsem někoho zabil u bazénu. Zaplínám si UAV, vidím, kde jste. Jdu se všichni blížejte. Kempím pro u bazénu. Jdu si pro někoho, kdo tady je. Bazénu. V šatnách. Mrtvý, slepý, a tyhle, ten si to zasloužil. Jdu si pro dalšího týpka, tady je, mrtvý, ještě tam je jeden, pro toho si jdu taky, ty vole, ty dívky mám moc. Co mrtvý? Mám vrtulník, ještě někdo, došlo. Že konec? Ano. Jsem první? Hej. Já to bylo tě jako zlý, ne? Kde je ten Lazaret? To není on. Ne? Co je zkalná. Tak, to by to další máme. Bazén. Konečně bazén, no díky bohu. Tak prosím, jakou dobrou mapu, bože hry Call of Duty, dej tam nějakou dobrou mapu. Beklo dlouho nebyl. Bok? No, tam je šlo. Počkej, nejde to po nás, pec. Beklo? Beklo? Blok? Blok? Ne, teďka byl ten. Blok? A teďka byl blok, backlog, blok, blok. Ty vole. Ty zná něco, přišel. Co je dál? A dál. A dál. Tuhle mapu mám rád. To jsme viděli. A mám tady speciální místečko. Je to přímo za tím kontejnerem. Jsem za kontejnerem. Přesně tam, ano. Někdo umřel. Tady odpočítávání. Tam jsem, přesně tady. Nejtěž jsem, nejtěž jsem. Je v nebi. Teď jsem mezi planetou a... Ty vole, mezi to nejde. Teďka jsem dostal zahrát. Red dom. Já jsem někoho trefil, kdo právě byl trefen? Tak s vámi jste dotáhli. Tak. Ty patří. Tady, Slo. Ty bojte na Slo. Dobré. Nemůžu. To není smalt. Hele. Stero, tak. Ach, Kostě, tak tady, zase jsi mě dostal. No ale já ho mám, takže kdyby Rusko nemělo takovou obrovskou armádu tanků, tak bys, tak by, já nevím. To je zabralo Ukraj. Aaaa, hýbej se, mi nefunguje myš, mi nefunguje myš. Nejmůže. Mi fakt nefunguje myš. Ty, ty vole, pojď nám ukázat, jak to umíš ty. Ale, tak jenom pust. To bylo spravedlivé, až jiní začínali se s jedním hlavou. To je. Já se zabiju sám, že jo? Ty vole, mě to spadne ten airstrike. Máš štěstí, ne? Stará, ne? Jo? Jo, stará. Aha, hurá. Já mám málo prostoru, já potřebuji víc prostoru pro myš. Teďka, kvíc, zapnout herní mod. Ty vole, tam někdo leží. Ježiši, tam někdo leží. Ty vole, já jsem si ten mrtvola. Já jsem říkal, proč nestříjíš ty vole? Já jsem si říkal, proč, jo. Tam leží, tak se opaluje. Nějaký nemocný, víš co? Ondra si zabil vlastním letadlem. To chce začnout dávku sebe zapření, teda. Artýzy mě zabil. Já, to jde samo s tím Red Dotem. Že? Jo. A proč myslíš, že jsem si Alkačko odemkl jako první a snažil jsem se otevřít si Red Dot? Proč je ten nejlepší? Povídaj, jsem to dobrou. No dělat mi sem pervětka. Já jsem taky začal sem pervětkou. Určitě, každý nějak začíná. Oh. A to bylo hezký. GG! Přestává mi to jít.
Už je tam někdo fakt hraje s Brokovnicí. Jop, na téhle otevřené mapě. No to je čas. Prosím vás, kdo má Brokovnici? Vylažte se. Na sebe dležu. Přestává mi to jít. Tak jo, jdeme na to, jdem to vyhrát. Tímto způsobem. Ale není to furt tak špatné. Ty jsi mě snažil zabít se čtyřkou? Ne. Když si zapnu stream na telefonu, tak vidím, kde jsi byl před dvěma minutama. Ještě jednou? Když si zapnu stream na telefonu, vidím, kde jsi byl před dvěma minutama. Jo, před dvěma minutama? Jo. To se ti hodí. Jo. Před dvěma minutama jsem v podstatě byl ještě v Ostravě. Jo. Já zabiju autem. Kde jdu za mnou? Já mám takovou smůlu teďka! Já mám smůl streak, mě se prostě nedaří. A zase nějaký Ondra, prostě nikdo nic se objevil Ondra a zabil mě. Ondru někdo musel porodit, aby mě zabil, ty vole. Kde za můj oslavu? Já si ještě pověst. To byla přihrávka. Super. No tak ten si přišel pro mě. A poslal mě. Kolik máme? Ještě 4 minuty. V pohodě. Odkud to bylo? Já jsem vůbec neviděl. To je úplně, jak když dáš grafickou kartu na Bitcoin, když se stalo prakým. To už umíš, jak to udělala. To jsi šel ten zákon, když jsi nějaký úplně nechám vidět Bitcoinu. A potom jsi úplně 20 na Bitcoinu, tak byl ten svůj hard disk v čas, že na to Bitcoin nám nehodil. A pak mohu zapnout nějaký programy. Takže na skládku hledal to tam, to je po skládce, to svůj hard disk. A našel ho. On říká, že teď že to může být takhle, co až pětí na to. Teď si dobře. V Česku je nějaký, nevíš, ale tady mazy. Vím. Zavolujeme, přijde už hrát, sakra. Týpek pod sebou hodil granát. Red Dot je nejlepší. Jeden kill, mám vrtulník, pojď. Kill the campers. Kamle, ne? A zavrl jsi ho? Ne, jsi dal teďka 8 kilů. No. Jsi se fíjí 19. To se dal ten svoje 9 kilů. Ne, nechte ten vrtulník smrdět. Já ten vrtulník mám, ej ty vole, přestaňte mi zabíjet můj vrtulník. Já si ten vrtulník vyseru, ty vole, úplně poctivě vypiplám a oni mi ho začnou zabíjet. A už je dole, díky moc. Ne, není. Vrtulníku, střílej! Vrtulník je
Jo! Taková... Jo, čtvrtý tě zabrá. Aha, já už jsem ho zabrá, tak... Ty máš úplně nejlepší brásek. Hurá! Hurá! O tom mi povídejte, já bych mohl napsat knihu Zabij mě laker, ty vole. No, prostě já jdu a nevím, prostě zbohodila kouka, která se odrazila od nějakého plotu. Vlastně tam seš, to Mila. Ne. Ty co chceš víc? A s takovou dne asi ne. Si budu umírat v momentě, kdy se objevím. Nový model hry. All for Stare. Tak to bylo easy, když jsem lajk. Víš, co se právě stalo? Tady byl porušen nějaký zákon fyziky. Dej se na to. Já mířím, střílím a ty... Ještě, že už to končí. Nekoukej na mě, ty vole. Ještě jsem někoho zabil. Čtvrtý. Lásky. GG. Obhájil titul, ale teď to bylo tak těsně. Cítíš se trošku špatně? Trošku. Mohl bys to nechat někomu jinou. Nej, tak já další hru hrajem s pistolkou. Takže ne. Jenom s pistolkou. Ne, s pistolkou. Prokohící ne. Tak to hrát jenom s pistolkou. Víš. Ej, tohle je stejnou pistolkou. Ale to není stejná rozhodná. Je, ty budeš mít kver, klidně hraj s bazukou, ty vole. Ale USPčko je za skillerské zbraně. Já budu hrát s tou základ, já nevím, co to je, to není podle mě USP. To je ta USPčko, to je. Dobře, já budu hrát se střechou. Takže to bude obec se zase nevím, když to teďka vojtí. Tady je to s pistolkou docela easy. Ale tak jestli tohle je podle abecedy, backload, block, block, backward. Víc map tam není. Víc, no asi ne. Takže jdeme hrát s pistolkou, no, ty vole. Tak jo, už Míla. A tak nevrobí. Tak asi ne. Ale já budu hrát s pistolkou. Parkour. Granáty můžu. Parkourista. Já jsem ho nezabil, jak to? Jsem musel stojit do plotu. To jsi ty. Ne, byl dole. Říká, ty jsi špes na kdebe se jas. Tak proti té snipe je to celkem těžké. Jak to je bles. Ale zatím vedu, jsem první. Jsi ho zabil? Zatím. To ti tak budu dělat. To mají do 4, 52. Ale budeš asi 3 levelu. Nevím, těžko říct, záleží. Jo, abych to stihl domů, ještě se to nevím. Tak to nevím, jestli stihneš, protože my budeme točit ještě tady. Takže dneska stream bude kratší. Čau, měj se. A to je fajn, ty můžeš být na konci mapy a střílit to sniper úplně prakticky bez problémů. Já jsem ještě nikoho neviděl. 360. To vyhraju. Jsem jeden takový ten perk, že když asi tě zabije, tak ještě jednou kulečíš na zemi. Juggernaut, ne, Last Stand. Last Light. Co to je? Ne, jsme stali nějaký posraný Ondra! Ale ne. Jirvíru, já nemám čas čekat 7 vteřin, ty vole! Jsi se za mnou postavit. Jsi se za mnou postavit. Já jsem se lajkoval. Jak to bylo?
Zase taky krásný double kill. Ne, mám radar. Takže mám 55. Já mám 55. Ale každá. Ježiš, prosím vás, že vracím. Nečekal! Ne, on se tady vlastně. Já se Já jsem zapínal letadlo. A mám celkem náskok, bych řekl. Tak teďka chviličku se můžeme dívat. A já jsem zbytečně přišel, ok jo. Ne, to si vidět, jak hraješ. No to nehraje zase tak dobře. Ale tohle mám odehráno stovky hodin. Se stíhačkou vyskočil a zase naskočil zpátky. To v reálném životě, jako reálně. Jako, představ si v reálu, že vyskočí ze stíhačky. Dále, tady nechci nevěděl. Zahodíš a zase naším. Aaaa, dobře, pěkný kill. A mrtulník je pomstil. Si letíš ve stíhačce, ale vykloníš se zoukým tata. Jdeme. Bolet hlava, nepiju nic, kruci, potřebuji vodu. Prvě někdo, má někdo zájem být, udělat dobrý skutek? Jaký? Skočil by si jdou na bar a řekl by si, že chce, aby chtěl trochu vody, oni už ví. Staraný voda. Oni ví, oni hrají modrou, zelenou skleničku. Děkuju moc. Já si nepiju, tak já umírám, já musím zadem vypít tak 3 litry vody. Tak když jsi to nahrával s tou sniperou, tak s tou pistolkou to bude fakt sranda. Tady máš lepší zbraň. Jsem použil asi A nebo... Ježiši Kriste! Král leváků, ty vole. Čekejte, dobrá. Já osobně radši někoho přetáhnu vidět. Nechlíte, jak si Krista. Voda, stačilo... Do skleničky, prosím. Hodím to tam, oni budou vědět, jenom do skleničky. Vy čum na mě. No, já to neprostřelím. Já nemám radar, tyjo, já jsem úplně slepý, když nemám radar. Já nemůžu ani to Windows, protože nemám... Tak počkej, musíme zkontrolovat kolik hodin, protože mi budeme natáčet a já musím všecko stíhat a já... Půl šesté už je? To bychom měli... To snad ne... Já se s nima hádat nehodlám. Tak zanes tam a řekni, že dobrý, že se najdu potom sám. Jenom jde tam hoď a řekni, že dobrý. Co bude tam natáčet? Nějaký spot, nevím, ani bych se přiznal opravdu. Co? A na co pak? Nevím. Díky moc, díky moc. Mám si tu pistolku. Jak se ti hned? Ježiši. Dobře se ti hned. No to už začíná vyhrávat. Já to jsem si nevšel. No máme to dost. Jak jsme ten nejznámější ten ukrajinský tým dodělal? Navi. Niva, Navi. Niva. To nevím. Já chci slibovat něco, co nemůžu splnit. Já jsem si ho složil. Hej, uvidím. Já jsem si ho složil. Já jsem si ho složil. Já jsem Mámo, jedole. Jedole. Jsem pán všeho tvorstva. Co? Pistolkou. Ne, to musím odehrát s tím a když tak další dáme se sniperu. Já
na Xboxu 20 žil, tak on žil přiběhnout. Tak to jsem hodil někam úplně do hajzlu. Žil opravdu teďka na chvilka mu to vidět, kdyby mu to prostřel skrze. Je to skrz ten hodně, že on nevěděl. No. Ale na to jsme taky měli s Tejrom jednou. My jsme taky jednou. Díky. Tohle se drž. No ty vole, to musím už nech to věřit teda. On vůbec nevěděl, že tam jsem? No teda. Proč mi tam myš tak blbne? A pak jo. Není to myší, to je tebou. Hej, ta myš nebere dobře. Možná to bude tím, že je optická, já jsem řekl na to. Nečum na mě. Já jsem úplně čekal, že tam někdo bude. Já ho vidím, já ho tak střelím, tyhle. Takže už mě úplně vzadu. Ani jeden. Ondra, potřebuji to. Je, já ti vidím, je pěch dolka, tyhle. Velký Janus. Já prostě se nám zahrát. Jako pstera. Teď bude desátý strik. Ale vrtulník zabil desátý. Co je? Co chceš? Peníze? Na! Tak, já bohužel už budu muset jít, protože my teďka budeme něco natáčet a nechci zdržovat, mazik bubí, proč co to se děje. Takže díky všem, kteří přišli na stream, díky, kteří hráli, obzvlášť tobě, to by si byl krásný chodící cíl, díky všem. A tam Ondrovi a CRTčkovi vzadu, vy se mrdá díva si najdu. Takže já děkuji všem divákům, kteří taky přišli, musím říct, že i přesto, že livestream byl trošičku oneprázdněn technickými problémy, tak to nakonec dopadlo dobře. Příští týden, respektive za dva týdny, já bych přesnější tady možná. Ne, příští ne, za dva týdny tady určitě nebudu. Tím pádem možná za dva týdny se tady uvidíme, pravděpodobně za měsíc, a pokud máte zájem, tak můžete přijít a budeme hrát pravděpodobně nějakou hru. Já vám tady mnohokrát děkuji za pozornost a mějte se krásně. A vy všichni řeknete, úplně sami, my jsme všichni.